Tak Laďo. Na zdraví. Na zdraví. Řeknu ti, jak se dívám takhle tady na tu krásu. Tady tady je zaplavená, tady ty tvoje vinice. Tak jsem si uvědomil, že vlastně jako dítě jsem sem do těchto těch míst jezdil, protože odsud pochází moji předkové. Jedna větev je z Haný, druhá je tady z tohohle požehnaného cípu, ty nejjižnější Moravy, tohohle toho Toskánska, jak se říká. Když tady je tolik krásy, já jsem měl to štěstí, že jsem viděl pálavu z helikoptéry a říkal jsem si, pane Bože, v této nádherze vlastně žili ty mý předkové, tady potomci těch Francouzů a Francouzi, kteří tady zůstali, si vlastně taky neuvědomovali, že tady před nima byli ještě Římani. A všichni pili stejný víno. No tak to je krásný. To je přece nádhera, ne? To máš pravdu. 2000 let prostě pijem tuhle tu dobrotu. Tak jsou rád, že jsi to tak krásně řekl, protože máš pravdu, protože naši předkové jsou vlastně potomci. No chlapi, kam jste mi zmizeli? Já vás hledám ve sklépku a vy si tady popijete. Lahev zmizela, vy jste zmizeli, teď tady stojí lahev. Já se nesu sklenku, nalijte mě. Vy nalij, nalij lahev. Můžu i nalij. Dej trochu. Trošku stačí? Děkuji. Víš, my jsme, našla z nás tady proto, protože nazdar. Na zdraví, na zdraví. Je to furt stejný. Ano. A my jsme se chtěli podívat tady na tu nádhernou přírodu, protože Jirka mě k tomu vyprovokoval, abychom se šli trošku podívat ven, jo, aby mohl zaspomínat na své předky a na svůj život. Mládí, tak ale je tady na svým mládí a hlavně jsem si vzpomněl jednu takovou historku z Kyjova, kde jsem byl před lety s Jirkou s Moškem, kde nás pozval nějaký vinař do sklepa. A teď se předváděl samozřejmě, že vzal koštýř a teď nám dával ochutnat ty dobroty. Toto je Millerka, toto je Sauvignon, toto je pozdní sběr. Když byl asi o 7. vína, tak ten zmožek povídá, ty, Juro, víš co, vykašli se na to, dones víno.